Namaste. Vítám vás u kratičké lekce jogy, ve které se společně trošku víc rozhýbeme. Zaměříme se na oblast hrudníku a celkově na takové vytažení těla. Takže doufám, že se po té lekci budete cítit dobře. A pokud ano, tak mi to dejte prosím určitě vědět. Pojďme začít v jakémkoliv pohodlném sedu. Může to být sed skřížený, můžete se vypodložit, pokud třeba cítíte, že jste v podsazené pánvi, tak abyste už teď byli schopni se hodně vytáhnout, prodloužit v páteři. Odložte si dlaně zatím volně do klína nebo na kolena a zavřete si oči. Pojďte se nejdřív jenom ukotvit v sedacích kostech, zavnímat v nich oporu a stabilitu. A pak už se zkuste s nádechem vědomně protáhnout po páteři směrem nahoru za temenem hlavy. Po cestě si uvolněte ramena, klidně si udělejte 2-3 kroužky a pusťte ramena úplně dolů od uší, od krku. Rozšiřte oblast hrudníku. Uvolněte lokty, paže volně leží v klíně nebo na kolenou. Povolte svaly v obličeji, stisk zubů, čelisti. A pojďme se párkrát nadechnout nosem. A výdech ústy, jakékoliv povrchové napětí, které v těle držíme, pojďme s výdechem uvolnit. Nádech nosem a výdech ústy. Postupně pojďme ústa zavřít, zkusme dýchat pouze nosem v tuto chvíli. Zpomalíme nádech, zpomalíme výdech. Můžeme si přiložit jednu dlaň na břicho, druhou dlaň na hrudník a zkusme jenom vytvořit takovou příjemnou dechovou vlnu od břicha do hrudníku a pak zase z břicha z hrudníku výdech. Chvilinku pojďte zkoušet najít, cítit právě svůj dech v těchto částech těla. Nádech břicho, hrudník, výdech břicho, hrudník. A jenom pozorujte, jak při tom nádechu se vám ty dlaně hezky pohupují, od sebe oddalují a při výdechu se k sobě zase přibližují. Zkuste sladit nádech do stejné délky jako výdech. Najděte takový rytmus, který vám v tuto chvíli vyhovuje. Nikam nespěchejte. No jenom zkusme sklidnit to myšlené k tím, že se soustředíme na dech a tím pádem se soustředíme na to důležité, na to, co je tady a teď. Pojďme ještě jeden nádech a výdech tímto způsobem a pak pomalinku opět dlaně uvolníme. Skloníme pohled směrem dolů a rozmrkáme si oči. Opět si probereme pozornost. Znovu vytáhneme hlavu, vytáhneme sami sebe. Pravou rukou si chytneme ze zhora naše levé ucho a s výdechem jemný úklon hlavy k pravému rameni. Za pomoci brady najdeme takový nejsprávnější úhel, kde cítíme protažení, ale zároveň necítíme nějakou bolest. Tou rukou netlačíme silou, je to velmi jemné. Můžeme ještě natáhnout levou paži podél těla, prodloužit tak protažení na boční straně krku. Zkontrolujeme, že se nám nějak nevychýlila celá páteř, vytahujeme se stále od sedacích kostí a úklony pouze v naší hlavě. Pak už přetočíme bradu do pravé podpažní jamky, dáme ruku víc do zádu, stahujeme jemně hlavu dolů, zase nepoužíváme nějakou velkou sílu. A tady odsud pouštíme obě lopatky po zádech směrem dolů a ještě tak prodlužujeme protažení i v horních zádech. Podporujeme pozici nádechem a výdechem. Výborně, pomaličku vrátíme hlavu na střed, paže podél těla. Zopakujeme na druhou stranu, levá ruka chytá ze zhora naše pravé ucho, úklon hlavy do strany, vytáhneme se směrem nahoru. Za pomoci brady si zase najdeme ten úhel, kde cítíme protažení, ale není tam bolest. A pak pomaličku přetáhneme bradu do levé podpažní jamky, dáváme ruku víc do zádu. Dlouhá páteř a lopatky stahujeme směrem dolů, ramena stahujeme směrem dolů.
A pomaličku opět zpátky na střed. Výborně. Prohodíme nohy, pokud máme sed skřížený, případně přesedneme, jak potřebujeme. Znovu se vytáhneme ze sedacích kostí a rozpažíme. Vytáhneme se za konečkama prstů, stáhneme ramena směrem dolů. Schováme spodní žebra. Co nejvíce vytáhneme na pravou stranu, jako by se o nás někdo přetahoval, ale sedací kosti držíme stále v zemi nebo na tom vypodložení. Vrátíme zpátky na střed a vytáhneme se na levou stranu a chceme cítit prodloužení v obou bocích, ale nepřepadáváme. Máme stále oporu. A zpátky na střed. Ještě jednou doprava a tentokrát v tom vytažení položíme pravou dlaň na zem, povolíme loket, aby se stáhlo rameno a levou rukou uděláme takový velký oblouček kolem ucha. Vytáhneme se za konečkama prstů šikmo nahoru a začneme točit hrudník nahoru ke stropu. Tlačíme sedací kosti směrem dolů, zejména naši levou sedací kost a tím ještě zvětšujeme protažení na těch bočních stranách. Mírně se nám otevírá i hrudník, jsme v pozici spíš aktivně, nikam nepadáme, na ničem neležíme, ale prodlužujeme. Podpořte pozici dechem. Výborně, vrátíme se s nádechem zpátky na střed, vytáhneme se za levou dlaní, položíme ji na zem, povolíme loket, stáhneme rameno a pravá ruka udělá velký půl oblouček kolem ucha, vytáhneme se za konečkama prstů, točíme hrudník nahoru. Tlačíme pravou sedací kost dolů do podložky, vytahujeme se, dýcháme si. Výborně, s nádechem zpátky na střed rozpažíme a uvolníme. Pojďme přejít na všechny čtyři do pozice kočky. Dlaně srovnáme přímo pod ramena, prsty roztáhneme do široka, kolena pod kyčle a nárty do země. Všech šest bodů aktivně zatlačíme do podložky a snažíme se tak vyplnit prostor v zádech. Loketní jamky koukají na sebe. Při nádechu pojďme otevřít hrudník, pohled mírně před nás. A při výdechu úplně zakulatíme pohled na stehna. Ještě párkrát v rytmu dechu zkuste pohybovat páteří obratel po obratli od konce, od kostrče až k hlavě. Trpělivě, nespěchejte. Ladíme pohyb a dech dohromady. Poslední nádech a výdech. Pak opět srovnáme hlavu do prodloužení s naší páteří. A tady odsud zatlačíme do dlaní, klesáme hýžděmi dolů k našim patám, jenom kam nás pustí kolena. A zatlačíme do nártu, vracíme se zpátky nahoru. Ještě dvakrát. Jdeme dolů výdech a nahoru nádech. Naposledy výdech. Nádech nahoru do kočky, zatlačíme levou dlaň do podložky a pravou ruku zvedneme do strany a nahoru, kam to půjde. Pozor, ať nějak nehýbete pánví, je to vyloženě v hrudníku. Vrátíme zpátky a zase pánví klesáme dolů. Nádech zpátky nahoru, zatlačíme pravou dlaň a vytáhneme levou ruku do rotace. A vracíme zpátky. Jdeme dolů a ještě pojďme dvakrát rotaci na každou stranu. Pokuste se sladit pohyb s dechem. Nespěchejte. Dokončíme rotací směrem do levé strany. Přejdeme zpátky do pozice kočky. Vysuneme ruce víc na začátek podložky a položíme čelo dolů na zem. Pánev zůstává nad koleny, nárty v podložce, je tam jemný tlak. Otevíráme podpažní jamky směrem dolů do podložky. Paže jsou aktivně natažené a tlačíme dlaněmi konečkami prstů do země. Podpoříme pozici dechem do hrudníku. Zůstaneme ještě na nádech a výdech
A s nádechem nadzdvihneme hlavu, vrátíme dlaně zpátky pod ramena. Přendáme konečky prstů u nohou do podložky, zacouváme hýžděmi do zádu a pak se vytáhneme do psa s hlavou dolů. Pokud potřebujeme, můžeme se do pozice maličko rozpohybovat. Pokud nepotřebujeme, rovnou už hledáme naší variantu. Roztáhneme konečky prstů u rukou do široka, loketní jamky koukají na sebe, ramena odrolujeme od uší. Hlava volně, krk dlouhý, uvolněný, nic mu nepřekáží. Přenášíme váhu do nohou, klidně mírně povolíme kolena, teprve potom postupně dopínáme. S nádechem vyneseme pravou nohu vzhůru, držíme konečky prstů směrem dolů k podložce, tlačíme skrz patu. S nádechem pohled mezi dlaně a s výdechem vkročíme pravým chodidlem dopředu. Položíme si zadní levé koleno, případně i nárt, a vytáhneme se nahoru do výpadu. Propleteme si prsty, spojíme dlaně a opřeme si ty dlaně do stehna pravé nohy. Představíme si, že tlačíme pravé stehno směrem od sebe a tím pádem můžeme ještě víc růst hrudníkem směrem nahoru. Široká ramena. Nevisíme v kyčlích, je tam aktivita nohou. Zkusíme to zachovat a přendáme spojené dlaně za hlavu. Hlavu do dlaní opřem, pustíme ramena do široka, rozšíříme lokty, zvedneme oči. Otevíráme hrudník, ale jsme stabilně v nohou. Pokud nejsme stabilně, pozorujeme, odkud ta nestabilita vychází a snažíme se s tím něco udělat. Lepší opora, lepší pozice. Tak, budeme se malinko rozpohybovat do pozice. Pokud nějak tlačí levé koleno, můžete si ho kdykoliv vypodložit. My si teď uvolníme ruce, propneme ruce před sebe, začneme k sobě dlaně přibližovat. Mírně zakulatíme oblast mezi lopatkama a propínáme pravé koleno. Jdeme váhou do zádu, jenom kam nás to pustí. Snažíme se prodloužit páteř. A pomaličku dopředu a ruce jdou do svícne. Otevřem hrudní a ještě dvakrát výdech. Protahujeme ruce, protahujeme koleno. Nádech zpátky dopředu. A na potřetí výdech. A nádech dopředu. Při výdechu ještě jednou pojďme propnout koleno. A tentokrát odložíme konečky prstů dolů na zem. Potřebujeme-li bločky nebo nějaké vypodložení rukou, abychom si ruce prodloužili. Čapneme si to právě v tuto chvíli. Pravý bok malinko zajede dozadu, levý dopředu. Prodloužíme se z pánve do dálky. Prodloužíme břicho, záda stejně. Rozšíříme ramena, pohled sklopíme na přední pravý kotník a nastavíme chodidlo tak, aby se nějak nevtáčelo, neutíkalo někam do strany. Chvilinku prodýcháváme pozici, netlačíme silou. Neměla by být bolest na té zadní straně nohy. Zároveň, pokud máme už hodně dobrou flexibilitu, může se stát, že nám úplně propadne koleno a ta noha tak jako visí, tak se snažte mít koleno vždycky mikropokrčené a svaly na stehnech a lýtkách aktivní. Poslední jeden nádech a s výdechem opět pokrčíme koleno zpátky dopředu. Tak, čeká nás tady ještě rotace. Připravte si levou dlaň pod levé rameno, loketní jamka směřuje doprava. Pravou ruku opřete do pravého stehna a tlačte do toho stehna, tím se vám začne otevírat hrudník směrem do pravé strany. Přidejte paži. Vytáhněte se od podložky nahoru. Jděte pravým bokem mírně dozadu, ale neutíkejte kolenem. Ještě jeden nádech. S výdechem položíme dlaň dolů na podložku. Zdvihneme zadní koleno, přejdeme do pozice prkna. Srovnáme ramena nad zápěstí, zatlačíme patama dozadu, zpevníme stehna, vyplníme prostor mezi lopatkama. S nádechem vyjedeme ramena malinko dopředu, s výdechem položíme kolena, hrudník a bradu dolů, Ashtanga Namaskar. S nádechem se protáhneme na břicho, pozice nízké kobry, nárty v zemi a s výdechem pes hlavou dolů přes aktivní ruce břicho opět zdvihneme pánev.
Hluboký nádech, úplně uvolňující výdech. Levá noha stoupá vzhůru. Držíme opět konečky prstů směrem dolů, tlačíme skrz patu. Levý bok je tím pádem zavřený dolů k podložce. Ramena do široka. S nádechem pohled mezi dlaně a vkročíme levým chodidlem dopředu. Položíme zadní pravé koleno a nár, vytáhneme se nahoru. Opět propleteme prsty, až se nám automaticky propletou, tak jenom změníme pořadí těch prstů. Zatlačíme dlaně do stehna, tlačíme stehno dopředu, sebe vytahujeme nahoru přes pevné nohy. Rozevíráme ramena, zdviháme pohled oči. Rytmický, stejně dlouhý nádech, výdech. Přendáváme spojené dlaně za hlavu, otevíráme lokty, hlavu pokládáme do dlaní, ještě maličko víc otevíráme ramena. Pouštíme je dolů stejně jako lopatky. Tady odsud pojďme pomaličku uvolnit ruce. Propínáme ruce před sebe, propínáme levé koleno váhou, jdeme do zádu a aktivní nohy. A pomaličku zpátky dopředu otevíráme ruce do svícne. Ještě jednou výdech. A nádech. Možná, že to jde úplně jinak než na předchozí straně. A naposledy do výdechu. A nádech. Pojďme ještě jednou dozadu. Tentokrát zůstáváme v tom propnutí. Pokládáme dlaně, případně konečky prstů, anebo si zase můžeme vzít bločky. Nádech, vytáhneme se z pánve. Levý bok mírně dozadu, pravý dopředu. Prodlužujeme se. Otevíráme ramena. Hlídáme postavení chodidla a zároveň postavení levého kolene. Pozici zůstaneme na poslední jeden nádech a s výdechem znovu pokrčíme koleno zpátky dopředu. Pravou ruku si připravíme pod pravé rameno, loketní jamka směřuje do levé strany, levá dlaň na stehno, zatlačíme do stehna, začneme točit hrudníkem směrem do levé strany, přidáváme paži nahoru. Rotace, levý bok jede mírně dozadu, ale koleno držíme nad kotníkem. Ještě jeden nádech do pozice. Vracíme dlaň zpátky dolů na zem. Zdviháme zadní koleno, přecházíme do pozice prkna. Ramena nad zápěstí, paty nad prsty, aktivní nohy, ruce, oblast mezi lopatkama vytažená. Přenášíme váhu víc dopředu, s výdechem kolena, hrudník, brada, aštanga namaskar, lokty k tělu. Nádech nízká kobra a výdech pes hlavou dolů. Nádech a výdech. Opět srovnáváme pozici, pozornost, tělo. Pojďme ještě jednou pravá noha s nádechem vzhůru. S výdechem přitáhneme pravé koleno co nejblíž k sobě, aktivní střed těla. S nádechem vracíme nohu nahoru. A s výdechem vkročíme mezi naše dlaně. Zpevníme se v nohou, s nádechem vysoký výpad. Tak, najděte stabilitu v přední zadní noze. Zase si na chvilku odložte dlaně na přední stehno. Zkuste zavnímat, kam jste schopni si klesnout. Hlídejte postavení pánve.
Tak a i tady pojďme proplést prsty a dát si je za hlavu, obdobně jako v té nízké variaci, mírně pootevřít hrudní. Tady může být velká tendence se hodně prohybat v bedrech. To nechceme, raději povolte zadní koleno, buďte pevně v nohou a otevírejte mi jenom ten hrudník. Výborně. Uvolníme ruce. A tady půjdeme trošičku jinou balanční aktivitu. Pomalu přeneste váhu dopředu a zkuste pomalu zvednout zadní nohu od podložky do bojovníka číslo 3. A když to půjde, propněte i paže před sebe. A pak co nejpomalej, pokrčte stojné koleno a vraťte se zpátky do výpadu. Můžete dát ruce do svícne nebo si s těma rukama dělat v podstatě cokoliv vám bude příjemný. Ještě dvakrát, co nejpomalej, takový slow motion pohyb. Bojovník 3 a přes pokrčené koleno zpátky do výpadu. A naposledy. A zpátky do výpadu. Výborně. Položíme dlaně dolů na zem, propneme pravé koleno do takové varianty pyramidy, zadní noha je na vysoké špičce a tady zase bych doporučila bločky pod ruce. Ať je to příjemnější na záda. Pravý bok do zádu, levý mírně dopředu, prodlužte se v zádech, otevřte ramena, brada k hrudníku. Opět pozor na úplné prolomení pravého kolene. Mírně povolte a zapojte stehenní sval. Ještě poslední dech. Pak znovu pravé koleno pokrčíme. Můžeme si případně trošičku víc roztáhnout nohy od sebe. A přidáme znovu rotaci. Levá dlaň pod levé rameno, pravá ruka na stehno. Točíme se za pravým ramenem, pravý bok mírně dozadu a vytáhneme se za rukou. Tentokrát je zadní koleno zvednuté od podložky a my vytahujeme hamstring nahoru. Ta zadní noha je super aktivní. S výdechem odložíme dlaň, přejdeme do pozice prkna. Nádech tady a výdech, klasická chaturanga. Nádech pes hlavou nahoru, výdech pes hlavou dolů. Hluboký nádech, hluboký výdech. Levá noha stoupá vzhůru, levý bok zavřený. Při výdechu přitáhneme koleno co nejblíž k sobě, při nádechu vrátíme nohu nahoru. Výdech vkročíme mezi naše dlaně, zpevníme nohy, nádech, vysoký výpad. Opět propletem prsty obráceně než předtím, položíme na stehno a srovnáme pozici výpadu. Těžiště těla je relativně nízko, nohy super aktivní a nejsme prohnutí v bedrech minimálně víc, než co je potřeba. Propletené prsty a dlaně odkládáme za hlavu. Hlava těžkne do dlaní, pouštíme ramena dolů, otevíráme hrudník. Pevný střed těla nám jistí spodní záda. Výborně. Uvolníme ruce, zase si najdeme takovou variantu paží, jak bude potřeba. Přenášíme váhu pomaličku dopředu a zdviháme zadní nohu od podložky. Opět varianta bojovníka číslo 3. A pomaličku zpátky přes pokrčené koleno do výpadu, ruce do svícne. Ještě dva, bojovník 3, rovnovážná varianta a výpad. A naposledy pohybujeme se vědomně, kontrolovaně. Když občas ztratíme stabilitu, nic se neděje. Každé zaškobrtnutí nás vždycky něco naučí. A jsme zpátky ve výpadu. Pokládáme dlaně. Můžeme si vzít bločky. Čeká nás varianta pyramidy. Zadní noha bude na vysoké špičce. Doporučuji nohy spíš na šířku boku, tím je to potom takové snazší srovnat kyčle. Přesto levý bok mírně dozadu, pravý dopředu a vytáhněte se z kyčlí do dálky. Brada k hrudníku, ramena do šířky.
Hluboké nádechy, výdechy, možná teď po té předchozí části jsme se trošku v tom dechu zrychlili. Opět uklidníme. Stále a stále se vracíme k rytmu dechu. Zůstaneme v pozici ještě poslední dva dechy. Můžeme zkusit jít maličko níž poslední dech. A pak už znovu koleno pokrčíme. Tak zase klidně můžeme nohy roztáhnout víc. Snížit těžiště těla. Pravá ruka zůstane, levá ruka ještě zatlačí do stehna. Pohlídáme koleno nad kotníkem a vytáhneme levou ruku vzhůru. Roztahujeme ramena od sebe. Pojďte krásně otevřít hrudník. Vrátíme dlaň zpátky dolů na podložku, přejdeme do prkna. Nádech tady, vyjedeme ramenama, výdech chaturanga. Nádech pes hlavou nahoru a výdech pes hlavou dolů. Hluboký nádech, uvolňující výdech. Tady odsud pohled mezi dlaně, buď proskočíme nebo docupitáme a posadíme se klasicky na hýždě. Dáme nohy před sebe na šířku boku, čeká nás pozice stolu. Pokud by bylo potřeba, klidně si vemte bločky pod dlaně. Postavte dlaně za tělo, prstama k hýždím, pokud to půjde, jinak můžete zvolit i variantu směrem ven. Otevřte se mezi ramena, stejná váha do dlaní, do chodidel a s nádechem nás všechny čtyři končetiny vynesou nahoru. Otevřeme hrudník mezi ramena, pohled může být jenom šikmo zhůru, není potřeba hlavu zaklánět. Dýchejte, nezadržujte dech. Ještě jeden nádech a s výdechem pomalinku položíme pánev zpátky dolů na podložku. Dosedneme, položíme se na záda, pomalinku dokončíme dnešní praxi. V lehu na zádech si ještě dáme ruce do svícne, nohy na šířku boku nebo malinko více, nohy pokrčené. Párkrát spustíme kolena ze strany na stranu, jako takové stěrače. Už si klidně zavřete oči, nespěchejte. Dokončete tak, ať máte na obě strany stejně. Až se tak stane, zastavte na středu. Můžete ještě přitáhnout kolena k hrudníku, obejmout je. Zkuste kostrč nechat na podložce. Ramena uvolněná, mírná flexe v chodidlech. Prodýchněte do spodních zad. Ulevte jim, pokud náhodou třeba nějaká pozice těm našim zádům úplně nesedla. A pak pomaličku odložte nohy, najděte si příjemnou pozici na závěr, závěrečná relaxační pozice. Můžete si vybrat nohy propnuté, pokrčené, nebo třeba nějakou variaci v lehu na boku či na bolstru. Cokoliv máte k dispozici, ať je vám dobře. Zavřete oči, zhluboka nadechněte nosem, výdech ústy, co tam ještě zbylo, pojďte pustit. Pažidejte volně podél těla, dlaně otočte nahoru. Přestaňte pozici jakkoliv kontrolovat, pokud už není potřeba. Nechte ji působit tak, jak je. Důležité je, aby vám bylo dobře. Pojďte si na chvilinku zavřít oči a jenom si relaxovat, dokončit tu dnešní praxi příjemnou závěrečnou relaxací. Shavasana.
Znovu se zhluboka nadechneme, vydýchneme, postupně rozpohybujeme konečky prstů, protáhneme se, pokud potřebujeme, děláme jakýkoliv příjemný pohyb. Až to bude možné, otočíme se na bok. Na malý okamžik ještě zůstáváme v lehu na boku, oči zavřené. Zavnímáme, jak se teď v našem těle cítíme. Nehodnotíme to. Naopak si poděkujeme za to, že jsme si našli půl hodinku na to si zapraktikovat, něco pro své tělo udělat, cítit se jinak, možná snad doufejme lépe. A pak si pomaličku už opřete tělo do horní dlaně, přejděte nahoru do sedu. Pohodlně se ještě jednou usaďte. Spojte dlaně před hrudníkem, prodlužte páteř. Ještě jednou nádech nosem, výdech ústy, už úplně všechno pusté. Skloníme pohled směrem dolů a postupně rozmrkáme oči, probereme pozornost. Namaste.